Ahoj všichni, zdraví vás Takara ze Stínu Sakur. Tentokrát jsem zpátky s pracovním vlogem. Mateřská mi skončila, takže minulý týden jsem se vrátila do práce. No a samozřejmě, jak mají ve zvyku japonské společnosti, tak pokud se vracíte zpátky do práce, tak vás čeká to nejhorší, co tam je. To znamená, mě čekaly jízdy do office. A moje office se nachází v Shinagawa, což je v Tokiu, jo, a trvá mi tam jet hodinu a půl. Což samozřejmě je docela problém s voděním dětí do školky a do školy, protože malý začíná od 7, což není problém, ale velký, tak ten musí počkat na slézací skupinu, která se slézá až v 7.52. Takže jsem musela pořídit kameru. Jo, a komunikujeme spolu prostřednictvím kamery, jo, sleduju, jestli se vypravil do školy nebo nevypravil, protože nemůžu čekat až do 7.52. Je to takový docela nepříjemný, protože ty pravidla v Japonsku jsou trošku jiné a nemůžete tady nechat dítě o samotě v bytě, ani pokud je jakoby na základní škole nějaká, jo, hodina pryč nebo tak, to se nemá, jo, prostě hodnotí to jakoby zanedbání péče. Na druhou stranu zaměstnavatelé to vidí zase jinak, jo, že prostě do té práce musíte jít, máte od 9 do 6, jo, takže od 9 do 6 byste tady měli být. No a co se mě týče, tak zoufalé situace vyžadují zoufalé řešení, jo, takže jsem si vypomohla kamerou a aplikací v mobilu. Kdykoliv se můžu připojit na kameru a můžu mluvit s velkým. Malý je vždycky ve školce, takže toho samotného nenechávám, ale velký prostě už se musí vypravit do školy sám. Jo, takže máme nastavenýho budíka na 7.45, řekneme si pac a pusu, jo, hezký den. Jo, a vypraví se do školy. Já se samozřejmě snažím jet co nejpozději, nicméně jedu na kole, to je 8 minut a pak vlakem teda hodinu a půl. To se dá zkrátit na hodinu, pokud využiju Shinkansen, který mě vyjde o polovinu dráž, ale v tuhle chvíli jezdím Shinkansenem do práce. Jo, takhle si tady žiju. Samozřejmě pokud si koupíte nějaké to pásmo, jo, na každý den v měsíci, jo, že pojedete Shinkansenem, tak se vám to docela i vyplatí, nicméně stojí mě to v podstatě 1650 jenů. Na české to bude 300 korun zhruba za jednu jízdu, jo, takže docela drahota. No, takže v práci jsem byla už teďka 4x zhruba, no a vždycky mě poslali jakoby do office, jo, do hlavního stanoviště, jo, takže tam jsem dělala různý, jako lepila štítky se jmény, jo, tiskla, laminovala flashcards, jo, a takový ty prostě pomocný práce, jo. No a malinký, tak ten je od 7 ráno ve školce až do 6, nicméně chodívám dřív z práce, že v podstatě mi dají jakoby polovinu dne v office, no a druhou polovinu dne je to práce z domova. No a tady už si sedím teda v Shinkansenu, jo, zítra jedu zase do office, takže zase Shinkansen, jo, docela se to prodražuje. Nicméně snažím se být co nejdýl doma s velkým, jo, aby mu tam nebylo smutno. Už je to druhák, ale pořád ještě prostě je to o tom, že prostě ještě pořád mám pocit, že je malej, jo. Je to tak, že prostě hold musí se snažit, já musím zatnout zuby, jo, takže zatím jakoby s tou kamerou v domě, jo, kamerový systém, tak musím říct, že teda dobrý. Jediný problém je, že prostě občas ta Wi-Fi nebo prostě to spojení nefunguje tak dobře, takže máme jakoby i jakou znakovou řeč pro případ, že prostě bych ho nemohla slyšet, tak prostě pokud rozumí, tak dá kámen, pokud nerozumí, tak dá papír, jo, takže prostě máme to vychytaný, jo, prostě do každého detailu, jo, prostě jakmile jsou dvě děti a prostě člověk se musí starat, aby všechno bylo v pořádku, jo, tak člověk se musí vymýšlet, musí pamatovat na každý detail, no. Mám za sebou druhý týden zhruba, no teďka začínáme druhý týden, takže zatím to jde a uvidíme, no. Samozřejmě korona se tady pořád řeší, jo, prostě neučíme pořád ještě. Moje práce obnáší to, že prostě jedno ráno jdu učit angličtinu do jedné školky a odpoledne jdu do jiné školky. Jo, jako učíme prostě lekce ráno a lekce odpoledne, ale teď to vypadá, že
Bude se to rozjíždět od 25., ale budeme mít pouze lekci jednu ráno nebo odpoledne. Jo, takže zatím pomaličku se to rozjíždí, no, pomaličku se to vrací do normálu, jo, ale všichni už se těšíme, až už aby to bylo. No. No a samozřejmě vyzvedávání, tak zatím jsem ještě problém neměla. Mám dvě paní, jako babysitry, jo, hlídačky, takže prostě potřebuji někoho, kdo by vyzvedával malýho v 6. Jo, velkýho jakž tak stihnu z družiny, ale je to takový jakože docela tip-top. Jo, ale malej školka zavírá v 6. Jo, pro tyhle ty mrňata. Od příštího roku budu moct zůstat až do 7, tak to bude lepší, ale no, zatím mám štěstí teda, že jedna paní je 5 minut od baráku a druhá je ochotná prostě ho vyzvednout i taxikem, jo, takže prostě ten taxik stojí stejně jako Shinkansen. No a jak se jinak máme, tak co se počasí týče, poslední dobou nám tady hrozně prší, jo, takže prostě je zima, pořád prší, jo, ale už budou kvíst hysterie, jo, takže zase se rozjedu do kraje na kochačku. Jo. Teďka co bude kvíst, tak to budou rododendrony a tyhle ty hysterie. No, vidíme, no. Ještě plánujeme jet do Osaky. Teďka bude Golden Week od 28. do zhruba 8. Spíš bych měla říct 5.5., kdy je Kodomonohy, což je svátek dětí a ku příležitosti svátku dětí se věší tady tyhle ty výzdoby. Tomu se říká koinobory. O koinobory vám řeknu až později. Jo, teďka ještě je brzo na ně. Nicméně vystavovat se už můžou kapříci. To ku příležitosti dětského dnu, který byl býval pro chlapce. Teďka už je to, se to docela smazává ty rozdíly, ale pořád platí, že to je spíš chlapecký den, že to je prostě oslava malého samuraje. Jo, ale o tom až zase příště. Tak to je ode mě všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště. Ahoj!